Jak se stopuje Let's frapsa? play na Survival Game. Ja vás tu vítam s mojím hosťom Mirdíkom. No ale teraz hrá za svoj druhý účet menom Gambler. Takže tyto let's play Čte se budeme to úplně natáčať normálně. oveľa Já nevím, jak to máte vy blbý Slováci, viacejkrát. ale prostě čte Mirdík, se to Gambler. pozdrav Mirdík. Ty pičo. Nie, normálne Hej, to jsou pozdrav. čorky. Pozdrav. Hej, ty jsi vážně zmrt. Jo, čau. Kam jdeme? Hej, pojď do těch... Do prdele. Hej, poď, Hej, poď. počkej, pojď za mnou, jo, please. Ja viem, počkaj. Týmto smerom ideme. Poď za mnou. Au. Ty Ježiš, tady krávo. tohle je svině, to mě zabil, hrozná svině. Au, som mŕtvý. Pomož mě, ne, vole. A veď ja som mŕtvý. Ty jsi mrtvej? Hej. No, ty Poď do Areny 2, tá je úplne best. Takže... Kurva, mě taky aspoň zabili. Tak na Minecraft kolikátku? budem Na natáčať. 9? Omg, ja tu natáčam. Ticho. Takže let's play na Minecraft budem robiť dosť častejšie. Na 2! Seš tu? Na 2? Jo, seš. Ja som na 2, hej, ešte zahráme toto a potom už pôjde ten kamarát. Tak to nic. Zahráme ešte totok a potom pôjde. A proč ono musí povinně na počítač? Neviem. To rebel. Za koľko to začína? Aha, 20 sekúnd. Tak ale já se jmenuji normálně jakože ne, ale na YouTube se budu jmenovat Gambler, jo, takže mě neříkej Mirdík. OK. OK, 5, 4, 3, Bitch, this 2, place. 1. Zmrdonimo! Mám čapky a sněhový koule. Chceš nějakou čapku? No, ja mám diamantové tričko. Hej, ty jsi zmrt! Hej, ty seš... Hej, dej mě. Ja už utekám niekam. A ty za chvilku stejně budeš muset jít, tak já tě musím vzít to brnko. Aby ho nedostal někdo jiný, když tě zabije. Hej, už po mně někdo jde do háje. Ale ja sa tu snažím Jdu do hrať. piče, tak čau, jo. Už ideš? Ne, No, tak já můj nechci, host. ale já nechci hrát skurvený ten vyjebaný games. To vůbec nejde, to je moc těžké. Už ma niekto naháňa. Takže ja utekám do zničeného mesta. Som v tomto mestečku. Dobre, takže môj host sa odpojil a sme na tom sami. Takže sa ide... Dobre. Tak čau, jo. Ty už půjdeš čau. muset. Ty už půjdeš, že jo, asi. Za chvíľku. No, tak škoda. Dobre, tak čus. Čau.